Spionki. Deni stāvēja Rēnu. Jo, sestro. Se pojím na počítače. Já zatím tady překladám sušenky pod cukřem a tak dále. Jo. Byly zprávy. Co? Zprávy? To se jdu hned podívat. Tak je pustím. Pustě, prosím. Ve zprávách. Hlásím se vám z toho ze zpráv. Promiňte, teď neměly být zprávy. Já vím. Uprchla známá paní Sprinkelská. Domníváme se, že už něco chystá. Prosím. Buďte na pozoru. Naschle. Děkuju. Za naše shlédnutí. Děkuju moc. Wow, to je hrozný. Jo, ale proč nás o tom nevalovala Černína? Počkej, máme tu zprávu. Což děvčata, dělejte. Nějaká paní uprchla z vězení. Mohla nám to říct i posazené. A to je jedno. Pojď. Máme tu ty věci, jo, máme. Tak, já si to vezmu první. Teď, kde mám to? Ty jo, tady. Si to převlíknu. Prostě tak být než tady. Prostě se mi nechce tady strojit. No, jak myslíš? Tak, jsem hotová. Jdeme na tu misi. Zatím, co dělala paní Zlatuch? Holčičko, co sem jdeš dělat? Ano, co chceš? Dobrý den. Nechcete můj perníček domácí výroba? Ježu, hezký. Tak já to jeden vezmu. Tady ten. Tenhle stojí 10 a tenhle 5. Ano, já se vezmu tam, ten je hezčí. Ano, tak já se vezmu tu tabulku, tabletu. Takže kolik to bude, mana? 15 korun. Tady máte 10, tady máte 5. Hezký den. Hlupáci. Ta perla. Ježiši, vy tady musíte čumět. Snad furt. Perličko, ty mi zaneseš hodně prašilek. To kdo mi ještě hlíd? Co je? Ona tady není. To nás zabije, šéf, normálně. To jsme měli strážit, a ne? To nechat ukrást, ta nás převezla. Jo, ta nás převezla až. Ne, utíkám, pojď, jakože jsme to neudělali. Prohledla jsme snad všechno. A pořád ji nemůžeme najít. Já taky ne. Prohledala jsem celý Las Vegas. Já celou Ameriku. Kde je? Hele, zprávy jsou nějaký, pojď se podívat. Ve zprávách. Z
Stala se rovná velká neštěstí. Ta paní Sprinklístková, jaká utekla z vězení, si brala tajnou perlu z Azkabely. Vojáci, pojďte se. Nebo nejde. Co nám řekněte k tomu, jak jsou ztratil? No, normálně nějaká ženská nám dá takovýhle, prostě ty, tam byly nějaký perničky prý. A prostě my jsme najednou chrápali. To byl asi jed v tom. Pošleme to. Necháme to tady zatím. Kdyby se někdo vděděl, je to tady. Máte dole adresu. Děkuju za shlédnutí. Tohle tam dám taky. Moc vám děkuju. A dneska bude hezky. Hezky. Co? No, pojďte, podíváme se. Wow, do Las Vegas? Já jsem ho prohledal celý. Jeskyní. A jeskyně to bude. Aha. Jeskyní. Tak to mě ani nenapadlo, že to tam bude. My momentálně. Tak ne, vydáme se to tam. Jo, jdeme. Au. Pojď. Las Vegas. Na místě činu. 8 hodin večer. Wow, to jsou dotyky. Hele, tady máte dotyčná klobouček. Puntíkatej. Ona to ukradla. Jen zjistí, kde má tu komnatu. Ježiš, to je utajený. Já to můžu zjistit. Ty tady nějaký stopy najdí, jo? Nějaký klopy. Jo. Co? Jí chlup. Posl to do analýzy. Tabletky otrávený, tak to vám nezču. Pošta tady nic, takže já to tady nechám. No to je, to jsem se všechno zahračený. Co zjistila? V Americe. Co tam jsem taky prohledala celý? Ve vodě. Co? Aby byla hlavně utajená, tak pojď. Jo, jedeme, juhu. Tak. Ve vodě jejího doupě 10 hodin večer. Tak, tu kouli nenajdu za boha. Nikdy by to přece nevyšetřovali. Takovou setku. Ale zase nebude zabít prašu. Lí. No kdo otravuje? Dobrý den. No, dobrý den. Tak jestli to teď budu na tu peru. Ale ano, chci si koupit. Podívejte se. Já se. Mám času, haba, děj. Ruce nahoru a kalhoty dolů. Au. Přepadovka. Tak konec, paní Sprinklístková. Jak jste mě moje utajení našli? Ty vole, když dáváš internetové stránky. Jsem blbé, ten notebook jednou rozstřískám. Nechte mě, tu perlu si je peru vyřití. No, ani náhodou. Vaneso. Tak to smí zastřený dělat neměl. Pošlu policii, dobrý den, ano. Ano, přijdete hned. Jo, děkuju. Taky za, takže kde je? Tady. Ano, děkujeme vám. Zaplatíte svým jenom životem, pojďte, madam. A Vaneso, slyšíš mě? Vaneso, slyšíš mě? Vaneso, volat nemocnice. Ano, dobrý den.
dobrý den. To je Vanessa, ale Vanessa dostává kytu úrod do mozku, takže ona dá mi do toho přístrojku. Prostě takhle. Tam musím nějak narvat. Takhle, jak? Co se to stalo? Jo, bojovala jsme s ní, jo, váš pravdu. Já teda, děkuji, nashledanou. Co teď dělal ta sestřička? No to by bohla přijít do ty hlavy. Jo, vlastně, moc si toho nepamatuju. Ha, měla bys, nedívím se ti. Nepojme domů. Jo, já se, jen se tady svítneme ty oblečky. A vezmeme si super náhrdelníky. Jo, máš pravdu, to se mi líbí zatím. Já chci náhrdelníky. Vypadneme perlu, dáme. Nebo tu perlu se dáme označit, že to je tady. Konec. Snad se vám video líbilo a ahoj. Nazdar. Dalšího videa. Ahoj. Vanessa. Chtěla jsem to říct já. Nazdar, nazdar, buď čus. Ahoj. No nazdar. To jsem ještě zapomněla. A... Oh.